Před 32 lety uložil soud poslední trest smrti v Československu. Pachatel vraždy 11-leté dívky nakonec popravený nebyl. Po změně režimu byly všechny absolutní tresty zrušeny a změněny na doživotí. Trest smrti pak výslovně zakázala v ústavě zakotvená Listina základních práv a svobod. Byl obžalován pro trestné činy znásilnění a vraždy 11-leté dívky, které spáchal letos v červnu v Třešňovém sadu v Praze 9. Rozsudek jménem republiky. Městský soud v Praze rozhodl a vzhledem ke splněným podmínkám pak uložil trest absolutní, tedy trest smrti. Za dob existence Československa byl absolutní trest vykonán ve více než 12 případech. Nepočítaje v to oběti nacistických perzekucí. Nejčastěji se popravovalo kvůli válečným zločinům, za komunistické totality pak kvůli politickým důvodům. Máme tady přes 200 justičních vražd, to se nedá nazvat ani vlastně oficiálním trestem smrti. Jen zhruba každý pátý padl za kriminální trestné činy, hlavně vraždy. Byly spáchány buď zvlášť zavržení hodným způsobem, nebo byly mnohačetné. O zrušení trestu smrti se začalo mluvit hned po pádu totality. Mezi jeho velké odpůrce patřil i Václav Havel. Dosud existuje jeden z pozůstatků středověku, kterého se všechny civilizované země už dávno zbavily, totiž trest smrti. A to se chceme ambiciózně do této rodiny vrátit. Novelu, která z trestního zákona trest smrti vypustila a vynesené rozsudky změnila na doživotí, přijalo tehdejší federální shromáždění v květnu roku 90. A to přesto, že veřejnost nebyla jednoznačně pro jeho zrušení. Upalování čarodějnic bylo zrušeno nařízením vrchnosti v době, kdy veřejnost by velice ráda tyto čarodějnice upalovala. Takže znát názory veřejnosti neznamená vždy jim podlehnout. Existenci a trestu smrti ani doteraz nezabranila páchání skutků, za které se trest smrti dával. Trest doživotí si podle vězeňské služby aktuálně v Česku odpikává 43 odsouzených, z toho 3 ženy. Ivan Lukáš, Česká televize.